Ahoj děti, jsme na straně 41 a budeme probírat druhé cvičení, kde si opět společně přečteme zadání. Do rámečků doplň chybějící čísla a příklady vypočítej. 7 plus 4, no to jsme počítali dávno, to umíme, no dobře, tak k něčemu to možná bude. Je tady růžový rámeček u toho rozkladu, no a ten nám říká, že tady musí být výsledek 10. Takže nejdříve dopočítám do 10, 7 a kolik chybí do 10? 3. Jenže já připočítávám 4, takže 3 už jsem použil a ještě Jedna chybí, čtyřko rozkládám na 3 a 1, a teď to vypočítám. 7 plus 3 rovná se 10, plus 1 rovná se 11. Takže vím, že příklad 7 plus 4 má úplně stejný výsledek jako tady ten rozklad přes desítku. Čili 7 plus 4 rovná se 11. Fajn, k čemu nám to bude dobré? Aha, 7 plus 4 tady vidím znova, ale není to už jenom 7 plus 4, ale 37 plus 4. Takže tady musím něco opravit, protože nemůžu dopočítávat do desítky, do první desítky. My už jsme daleko dál. Já budu dopočítávat do čtvrté desítky, do čtyřiceti. Takže třicet a do 40. no vlastně to je úplně stejný rozklad. Rovná se 3. dopočítám a teďka jsem rozložil čtyřku na tři a jedna. No a výsledek? Rovná se 37 plus 3, rovná se 40. Plus 1, rovná se 41. Správně to říkáte. Takže 37 plus 4, rovná se 41. No a co tady? Ten poslední příklad. Jo, to je 47 plus 4, takže zase uvědomit si, přes kterou desítku půjdu. A půjdu přes pátou přes 50. No a ten rozklad je úplně stejný. Plus 3 plus 1 rovná se, áno, když 7 plus 4 rovná se 11, 37 plus 4 rovná se 41, tak 47 plus 4 rovná se 51. Doplňte si to, chviličku počkám. No a proč cvičíme to interaktivním cvičením? Jdeme na to. Tady ho máme. Tak máme tady příklad. Vy budete vybírat rozklad, kterým tento příklad vypočítáme. Takže ještě jednou. Mhm, dobře. Červený. Výborně. A výsledek...

A výsledek rovná se 52. Ještě jeden příklad. 29 plus 7. Rozklad. Který? Uh -huh. A výsledek 29 plus 7 rovná se 36. A ještě jeden příklad, aby jsme potvrdili svoji znalost. Tak, děkuji. Výsledek součet 57. Děkuji. No tak já si myslím, že jste připraveni do dalšího cvičení.